Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnes se budeme věnovat něčemu sovětskému, těžkému, ale ne až zas tak těžkému. Budeme mluvit o IS-8, což je devítkový těžký tank sovětské linie. A když se podíváme do vývojového stromu, tak spatříme, že IS-8 vychází vlastně z velmi známého osmičkového těžkého tanku s názvem IS-3. Kdo jste si rozjel tuhletu linii, která vede až na veleznámou desítku IS-7, tak musíte právě přes IS-8, což řekl bych není úplně známý nebo také dá se říct atraktivní stroj na hraní, ale myslím si, že neprávem. A povíme si v následujících chvílích, proč tomu tak je. Když si prohlédneme vnitřnosti stroje IS-8, tak přeskočíme desítkové rádio, jasně, že jej koupíte, protože máte jej na řadě dalších tanků. Pásy, abyste unesli nejlepší dělo. No ale, když se podíváme na motor, tak vidíte, že já tady mám ten devítkový, co má 700 koní, a na ten lepší, také devítkový, co má 750, jsem nešel. No a proč? Zkrátka 26 000 expů jsem byl líný dát a ano, je to opravdu jenom o té lenosti, protože ten tank i tak se pohybuje naprosto luxusně. No ale pozor, věš, tady tu T10 osmičkovou a já jsem si nevyzkoumal ani devítkovou, věš, T10M. No a proč tomu tak je? Protože jestliže se kouknete na ty hodnoty zblízka, vidíte, že pancíř ze předu, ze strany, ze zadu je naprosto stejný. Rychlost otáčení také stejná. Jediné, v čem je rozdíl, tak to je dohled. A upřímně, tenhle ten tank nikdy, stejně jako ty další sovětské obludy těžké, nebude sniper. Byť má velmi, velmi, opakuji, velmi kvalitní gun, tak opravdu ten dohled, samozřejmě můžete se dostat do situací, kdy ji využijete, ale zase další 28 000 expů, když si ten tank nebudete nechávat jako já, tak zkrátka pádíte na tu IS-7 a navíc, když ještě můžete ten tank osadit nejlepším dělem a nepotřebujete na to tu věž, no tak to je naprosto dokonalé. Ale jak říkám, kromě toho dohledu, veškeré hodnoty, které by mě zajímaly, především tedy pancíř, tak nejste na tom biti a to je to zásadní pro mě. No a pak už jsou tady děla. Rozklikneme si tedy všechny, ať to máme pěkně pohromadě, takovou rodinku, která se sejde na nedělní oběd. Dobrá, takže osmičkové D25T, 122 mm, 175, 390, alfa, klasika prostě sovětská, co k tomu dodávat? No, tak pochopitelně, že si tuhle tu výbavu nenecháte. Vy budete začínat u tohohle tanku, pokud tedy jako já už jste neměli vyzkoumáno STIčko, tak budete začínat s tou BL9, 225 pene, 390 alfa, zkrátka dělo z IS-3. To dělo není špatné, alfa samozřejmě už na tom devátém týru pokulhává, ale pořád je to dostačující. Ale ta penetrace, hlavně ta penetrace z Goldy, kdy opravdu máte proti sobě obludu a potřebujete probít, tak 265 už není až zase tolik. 225 si základní municí, není to špatné, ale zkrátka, jezdíte proti desítkám a tam opravdu jsou ty pancíře nechutné. Uhrajete s tím něco, ne že ne, ale opravdu ta správná nebo ta ideální zábava začíná až s tím M62T2. Také 122 mm, ale je to vlastně dělo jak z STIčka, tak hlavně z IS-4. S tím, že na STIčku mám pocit, že se chová to dělo rozhodně hůře. 258 penetrace, to je opravdu parádní hodnota. Už více má jenom, myslím, že Conqueror na devátém týru. Takže patříte prostě k tomu nejlepšímu z hlediska penetrace se základní municí. 340 penetrace z Goldy, úplně bez problému. 440 alfa, pravda, to už není to nejlepší. Máte tam to japonské hovado. Jinak to říct si nemohu, to Type 4 Heavy, nebo jak se ten mimozemšťan jmenuje, co dává za těch 600. Pak tam máte ale S75, VKčko, Alfa 490, respektive prostě 500. Takže těch 440 už není zase tak super, ale pořád jste na tom lépe než třeba M103,
a dalších ještě pár strojů. Rozhodně to zabolí i desítky. Přesnost na ty kratší vzdálenosti bezproblémová, i když trefovat weak spoty úplně nemůžete pokaždé, ale jak říkám, na STčku to dělo určitě je horší v tomto ohledu. Čas zaměření mě nějak nikdy moc netrápil, mám pocit, že to dělo trefuje, i když máte zaměřeno třeba na 80%, tak na nějakou vzdálenost do 200-250 metrů celkem trefujete. A o rychlosti střelby jako takové, to si ještě něco povíme, takže určitě tohleto dělo můžu doporučit a moc plusových bodů to dává IS-8 a v podstatě ten gun hodně tvoří ten tank jako takový a ty jeho kvality. Čísla. 1700 HPček, to je málo. To je opravdu málo, na 9. týru to jste úplně, jestli nejhorší, tak druzí od spoda. Všichni mají více, i třeba 1750, ale prostě mají více. A ono to také souvisí s tím, že IS-8 je přezdívána jako takové těžké metko. A ty další hodnoty, o kterých budeme teďka hovořit, to jenom potvrzují a také tomu musíte logicky přizpůsobit i tu hru s tímto strojem. Výkon motoru 700 koní už jsem zmínil, respektive 750, to není úplně nejvíce, respektive patříte do takového podprůměru na 9. týru, jenže ten tank to úplně nepotřebuje, protože 50 tun váží a celkově ta mobilita je takovou záhadou, opravdu u tohle stroje na vysoké úrovni rychlost 50 km za hodinu, rychlejší už je jenom AMX 50 120 tuším, to má asi 60 maximální rychlost. Jinak všechny tanky na 9. týru mezi těžáky jsou pomalejší než vy, takže toho je opravdu potřeba využít a opravdu ty přesuny s IS-8 jsou parádní. Velmi toho využívejte a málo kdo bude ze soupeřů čekat, že se můžete vy, co by těžký tank, i když, jak už jsem naznačil, těžký střední, dostat na nějakou pozici, to je opravdu překvapí. Na to se můžete spolehnout. Jenže něco za něco. Pancíř korby, 120 mm zepředu, 80 boky, 60 zezadu. Pancíř věže 201 148 ze strany 50 zezadu. To je potřeba si říci, že to jsou nejhorší hodnoty, respektive téměř nejhorší hodnoty na 9. týru. A tenhle tank to předurčuje k tomu, že vy zkrátka nebudete odrážet. I když to vypadá takové všechno pěkné, naúhlované, ta věž jakoby všechno měla podingat, tak ajajaj. Samozřejmě, když jste někde v hulldownu, tak můžete odrážet, ale jakmile se tam do vás někdo opře s penetrací 270-280, tak vás páře téměř jakkoliv. Ty těžké tanky zase do toho spodku 201 máte na věži, ale 120 korba. Ano, je to naúhlované a tak dále, ale opravdu ne. Tady prochází všechno a na konci bitvy, i když přežijete nebo i nepřežijete, to už záleží, tak nepočítejte s tím, že budete mít na Dingano běžně nějakých 2000, třeba co s E75, 2-3 tisíce. To prostě nebudete mít. S STIčkem 2000, dejme tomu. IS-8 zkrátka není takto postavená a je postavená na zcela jinou hru. Zcela jinou hru, kdy v podstatě jedete podpořit těžké tanky, kdy jedete například s grupou středních tanků, různě flankujete. Opravdu na to je tenhle ten stroj velmi dobře uspůsoben. Dohled 380 metrů, ano, nemám tu topovou věž, 300 metrů, jinak je skvělá hodnota, patříte pak mezi to nejlepší, ale jak říkám, nehrál jsem to na ten dohled a nikdy mě to nějak moc neomezovalo. Aktuální čas nabíjení s nabíjákem 100% posádku a biou a ventilací tedy ještě 10,72, to nabíjení je v skutku rychlé, na to, že jde o devítkový tank, který dává za 440, tak opravdu patříte mezi to nejrychleji střílející. Samozřejmě Conqueror, možná M103, nevím, na tom budou lépe, ale Conqueror určitě. Rotace věže, no tak to není úplně super sláva, ale katastrofa také ne, dohled už jsem zmínil. Ještě k tomu času nabíjení. Poškození za minutu, poslouchejte dobře, jste těsně za Conquerorem. Takže vy máte druhou nejlepší hodnotu mezi těžkými tanky na 9. týru, pokud jde o poškození za minutu a to už je něco, co vás musí zajímat. Protože tenhle tank je úspěšně schopen se konfrontovat například se středními tanky na svém týru. Což už je velmi zajímavé a málo který těžák
to může říci z hlediska tedy uděleného poškození. Posádka, velitel, žárovka, pak samozřejmě opravy, následuje BIA a pak už si tam dejte, co chcete, není o čem. Spotřebáčky, sada nářadí, hasičák, lékárnička, samozřejmě je na vás, jestli si tam dáte ještě nějaké to jídlo, místo něčeho z toho. Musím říci, že IS-8 nehoří. Jestli jsou někde na Wikipedii vodkovské údaje o tom, že hoří, nevím, ale já opravdu takovou zkušenost nemám. Mám už těsně před doexpením na IS-7 a snad si nepamatuju, že bych hořel možná jednou, dvakrát. Opravdu jako za 100 bytek. Možná, že zrovna ten hasičák můžete oželet a v podstatě dát si tam naopak třeba ten zvláštní příděl potravy. Ale to už je na vás, čím disponujete, jaké máte tučné konto. Výbava, už jsem zmínil, ventilace, nabiják a vertikální stabilizátor. K tomu není třeba co dodávat. Náboje. Není jich mnoho, dokonce myslím, že těch 30 je jedna z nejhorších hodnot na týru 9 mezi těžáky, takže můžete teoreticky tu munici vystřílet, ale mně se to nepodařilo. Například mi zbyly ještě goldy a dvě APčka nebo tak nějak prostě třeba 5 nábojů. Nikdy se mi nepodařilo to vystřílet, nicméně mám tady 22 APček, 6 goldů, 2 hečka, s tím, že prakticky ty goldy ani nevyužívám, možná bych si je mohl dát úplně pryč. Možná bych si je mohl dát úplně pryč, protože opravdu nepotřebujete 258 penetrace. Zkrátka v souvislosti s tou mobilitou vy si můžete dovolit obět různé těžáky, napadnout je z boku a takto úspěšně v podstatě na tom bojišti existovat. V souvislosti s municí ještě potřeba říci, že střílíte hity, co by goldovou munici, takže na to pozor. Všichni víme, jak hity jsou zrádnými náboji. Jak už je to tak u těžáků zvykem, potřebujete znát vlastnosti pancíře na tomto stroji, takže pojďme na to. Sice jsem to zmínil už číselně, ale pojďme se opravdu přesvědčit, že pancíř na IS-8 není některak závratný. Vidíte, že i to naúhlované takhle zepředu má v lepším případě těch 237,5. To znamená, každý tier 9 těžký tank vás propáře, protože jeho penetrace je 240, 245, 250, prostě více, než vy můžete na tom předku nabínout. Navíc ta vana, ta je úplně v podstatě průstřelná pro všechno. Tam vás v podstatě budou i devítkové střední tanky bez problému párat, možná i některé osmičkové. Věž, jediné, kde můžete něco odrazit, tak je ten gunmantlet, plus tady při nějakém takovém štěstíčku. A vidíte, jakmile jste trošičku kolmo k té střele, když budete trošičku šikmo k nepříteli, tak okamžitě může vás spálit i tady. Ale zkrátka není to ochrana vůbec dostatečná. Tady je to přece jenom trošičku sklopené, ale jakmile vás bude střílet někam takhle na to dělo, je to problém. Zkrátka vedle toho děla to prochází úplně bez problému. O TDčkách, devítkových, desítkových ani nemluvě. Ze strany vidíte, že to pancéřování nedosahuje kolikrát ani 150 mm ze strany, díky v podstatě ještě tomu představnému pancíři. Tam něco odrazíte, ale nad tím už je to bez problému. No a samozřejmě i přes ty pásy to prochází také snadno. Zadní část, věž i zadek, prostě úplně katastrofa. Neboli to prostě předurčuje skutečně ten stroj k tomu, o čem jsem mluvil, hrát to jako těžké metko. A třeba i kolikrát neposlouchat spoluhráče z vašeho týmu, kteří vám radí, že vy, co by těžký tank, musíte jet tam, kam jede nepřátelská E100, IS-7, STIčko, E75. No ne, protože vy jste díky té mobilitě schopni na té mapě se přesunout tam, kam vás soupeř nečeká a z toho pak těžit. Vysoká alfa, vysoké poškození za minutu, vysoká penetrace, skvělá mobilita, to je IS-8. Pancíř, to na IS-8 příliš nehledejte. Ještě také považuji za důležité zmínit, sklopení dělá 5 stupňů, žádná sláva, já vím. Tentokrát nebudu v recenzi ten tank šetřit, jak se říká, alespoň tedy co se týče matchmakingu, jdeme rovnou na desítky, byť
těch desítek je tady pár, ale zkrátka, na co si ukazovat v devítkách, jak tam trefujete sedmičky. Půjdeme se spíše zaměřit tím směrem nahoru, jak je ten tank konkurenceschopný. Ono by bylo také smutné, kdyby devítka proti sedmičkám, osmičkám nic nezmohla, to by opravdu asi nebyl zrovna dobrý stroj. Máme tady mapu Bažina. Já tady asi něco psal do chatu podnětného, ano. No a snad zanedlouho by se mělo ukázat, v čem IS-8 může být dobrá, může být užitečná a hlavně jak se v podstatě pohybuje i v terénu, který je poměrně obtížný pro těžké tanky. Vzhledem k tomu, co jsem říkal v garáži, že vy jste poměrně papírový těžký tank, tak to znamená, že opatrnosti není nikdy na zbyt. Ale T-55 teďka ochutnala moji medicínu za 455, pěkně tenhle ten nepříjemný devítkový prémiový tank. Jdeme dále, vidíte, že pohybovat se i tímhle svým terénem i přes ty kopečky vůbec není žádný problém a pořád připomínám, že já mám tady základní motor, takže jestliže opravdu uvažujete seriózně o IS-8 a chcete si ponechat, tak samozřejmě topový motor je na místě, no a to tedy znamená, že se budete pohybovat ještě lépe, ještě rychleji. Špic dostal, tady jste také mohli vidět, jak rychle v podstatě tohleto dělo zaměřuje, respektive jak trefuje i na tyhle ty krátké vzdálenosti, kdy občas vás ty velké gany vytrolí a nutí vás přece jenom trošičku déle doměřovat. Tak u IS-8 opravdu si můžete dovolit vyjet, zajet, vystřelit, zase zajet zpátky a tak dále. To tenhle ten tank umožňuje. Také vidíte, že já si tady drandím s těmi středňáky. Samozřejmě, že AMX-30 má mobilitu na úplně jiné úrovni. Ale i tak to vůbec není zlé. 6-1, jakoby jsme to měli už v hrsti, ale opak je pravdou. Nevybral bych opravdu tenhle matchmaking, kdyby to mělo skončit replay, kdyby to mělo skončit 15-2. O čem se záhy přesvědčíme? 6-2, 6-3, 6-4, 6-5. Objekt 430 samozřejmě priorita. 6-6, tak a můžeme začít od znovu. VZ 111, samozřejmě do spodku. On se mě zkusil naramovat, ale samozřejmě, že my jsme tak stejné váhové kategorie. Ještě si popojedu. Není problém do toho vrchního plátu. Takhle zblízka to opravdu musí projít. Ten gun je na to dostatečně kvalitní. Najednou jakoby nic a mám nastřeleno nějakých 2254 poškození. A mohu se rozjet za dalším úspěchem. Podívejte se zkrátka. Vy svištíte najednou těch 40, 45. V tomhle tom opravdu IS-8 vyniká a ty pozice můžete měnit velmi povedeně, velmi snadno, rozhodně na těžáka. A sám bych byl upřímně zvědavý, jak se tenhle ten stroj chová, jestliže máte nejlepší pásy, nejlepší motor. To musí být ještě o tak kategorii výše. A to je tedy opravdu zajímavá záležitost pak. Tady nějak nám buguje zaměřovač, to nevadí. Na prototypa doměřím si, že za 445 to dělo umí nakládat. Ta alfa je prostě taková, jaká je. Samozřejmě není to VKBčko, není to A75. Ale 440 také zabolí, ne, že ne. Navíc zase nenabíjíte až tak brutálně dlouho jako právě A75, takže je to něco za něco. Byť ta přesnost toho děla je samozřejmě taková, že
jak se probudíte, tak občas trefíte, občas netrefíte, i plně doměření, ale zkrátka je to ruský těžký tank, tak tady zase si nebudeme hrát na něco, co je nějaké ultra přesné. Chci tady ještě nějaký damage, prototype možná vykoukne, uvidíme, stav 12.9, on je na treku, ano, tak to je ideální, ještě mu asi dali znova pásy, takže už to na mě moc nezbylo, druhý kill jsem si zabezpečil, ještě IS-4, rád bych ji uštědřil nějaké poškození, uvidíme, jestli to bude možné. Ty přesuny, vidíte to, že i tou vodou 35-30, to než se řada tanků rozhýbe, tak to trvá. Tady jsem si vzal až zbytečně moc a udělal krtka. Navíc IS-4 vystřelila, takže jsem mohl, no měl jsem čas na doměření, bohužel už pracovalo takové nadšení z toho pravděpodobného vítězství, že nakonec jsem ten netrefil. On mi dal za pěkný 478, co se dá dělat. Děla máme ale stejná, tak mu to snad i oplatím. Chtěl jsem jej detraknout, ale už v téhle fázi to ani nevadí. Bohužel. Našli to keply, takže žádný další damage jsem nepřidal. Bažina, tabulka, tankista třetí třídy. No, bída, bída, bída. I přesto to něco snad ukázalo. 3562 damage. Na druhou stranu zbytek týmu také si nějaký damage nastřílel, takže nebylo moc kde brát. Když jsem tam někoho měl, tak jsem střílel, co to šlo. Zkrátka i takové bitky se udají, ale i tak nejlepší na damage v desítkové bitce to také něco znamená a že s IS-8 můžete být takto úspěšní, když jste opatrní, to je potřeba zdůraznit, tak takovýhle výsledků můžete relativně často dosahovat. A říkal jsem si, že by bylo opravdu škoda neukázat si s těžkým tankem také jednu městskou mapu. Takže máme tady Stalingrad. Já tady jedu na to, řekněme, klasické místo, kam jezdí heviny, to znamená tady z toho pohledu z téhle báze doleva. Máme tady Mauze, 2x T57 heavy, je sedmičku, takže dá se říci, že moc lepších strojů bychom tady mít ani nemohli. No a tento replay jsem v podstatě vybral proto, protože řekněme lépe ukazuje možnosti IS-8. Přece jenom v tom terénu ta deprese dělá není až na tak vysoké úrovni. V tom terénu ty metka, lehké tanky samozřejmě jsou na tom lépe. Ano, tady kolega z České republiky z Kolmu. Slyšel jsem ji taky calm. No a je trošku frustrován, že v osmičce zhynul po chvilce. Dokonce se to i rýmuje. No každopádně, chtěl jsem to vybrat, no vybral jsem tento replay proto, protože ukazoval, řekněme, více takovou hru, která je typická z mého pohledu pro IS-8. Ano, to je taky typické, ale spíše ne pro IS-8, ale pro mé ruce. Nešikovné, kde jsem nebyl schopen trefit jediný tank a když jsem jej trefil, tak samozřejmě tak hloupě, že to probít v životě nemohl. Nicméně, vraťme se k mé velké, hluboké myšlence, proč jsem tento replay vybral, protože více odrážel ten styl hry, jakým jsem rád s IS-8 hrál. Respektive v tuto chvíli ještě, když namluvám recenzi, tak mi zbývá pár tisíc expů na IS-7, takže dá se říci, že hraji. Na jednu stranu opatrně, na druhou stranu odvážně, ono je to takový trošičku protimluv, ale ne zcela. Zkrátka využívám toho, nebo té celkové pohyblivosti, že jste schopni rychlých přesunů, jsou tady všude. Je tady všude rovný terén, kvalitní terén, takže mi to tady celkem sviští rychle. Okolo budov takové to zajetí větí, to funguje velmi dobře. IS-3 patrně neměla nabito, nebo nevím, proč do mě střílel. Teď mi tedy dal první ránu, ale on není pro mě priorita. Priorita je pochopitelně zezadu E75.
doufám zapálení a ještě jsem měl takový pěkný roll 505, takže velká spokojenost. IS3 opravdu není to moje záležitost, o toho se můžu postarat kdykoliv, například teď. Vyřízeno, druhý kill, E75 se na mě otáčí, takže to samozřejmě není důležité jej teďka nějak provokovat. Naproti tomu Tiger 1600 HPček, to určitě ano, a bohužel se mi nepodařilo jej treknout. No a tady vidíte, že i Tiger 2 s vámi opravdu nemá problém, schválně si to zastavíme a podíváme se, vidíte, do toho horního nebo vrchního plátu, jeden druhý, jak ta IS3, tak Tiger 2 prostě mi dali. V tom z jejich pohledu problém není. A znova Tiger, opravdu papírová IS8 ve své kráse. To nebylo úplně podle plánu. Naštěstí on míří na Artinu, což je pro mě výhodné, já se snažím ji sice trošičku jakoby zachránit, ale ano, to je jediné, kde může to odrazit, tak samozřejmě do věže. Dobrá, třetí kill, 3300 poškození, není to zlé na to, že jsme prohrávali nějakých 1-5 nebo kolik, no ano, ještě mi M53/M55 nadává, teď jsem to tedy zazděl, bečet a jsem nezničil. Že jsem v podstatě si neporadil s Tigrem, že jsem si neporadil s Tigrem dříve, ale já tuším, že jsem ani jednou neminul. 1600 HPček jsem mu sebral já, takže nevím opravdu, co ode mě ještě chtěl více. Předtím jsem se tam staral o jiné tanky. To, že tam prostě Tigr najel na druhou stranu, on tam neměl co dělat, měl se skrýt. Takže to celkem nebyl můj problém. Stejně je, tak jako nebyl problém, a no, samozřejmě byl to štěstí, trefit T-54 za jízdy. Ještě tady mezi ten tank a v podstatě budovu, to bylo velké umění, samozřejmě, že si dělám legraci. Čtvrtý kill, T-54, samozřejmě jdu si pro ní, nemá cenu otálet a vidíte, že opravdu stejně jak s tou IS-3, ta IS-8 prostě umí rychle vyjet na to, jaký je to těžák, nebo na to, že je to těžák, tak opravdu umí rychle vyjet. Až řekl bych nečekaně a nepřátelé opravdu s tím mají problém, okamžitě můžete vystřelit. A v podstatě takto jsem zabezpečil tímto způsobem druhý kill, celkově tedy pátý. E50M-ko tady někde a má málo životů, proto jsem také nabil H-ko. Doufajíce, že ho trefím a doufajíce, že mu seberu všech 160 HPček, jenže nevím, kam to letělo. Nevím, kam to letělo a tady Borsik to opravdu nechci, aby mě trefil, nechci, aby mě trefil. Naštěstí mi to dal do pásu, já jsem mu dal za pěkných 530. Ale Artinka už se o mě postarala. Trošičku nečekaně, ale najela si někam nejspíš na pláž. Co se dá dělat? Stejně Borsik by mě tam asi rozebral na druhou stranu. 5 kilů, to také není zlé, v desítkové bitce, celkem jsem tam se snažil jezdit do centra bojů a myslím, že se to vyplatilo. Samozřejmě, že ztratil jsem tam do zápeček třeba s tím Tigrem. Na to se ale nedá vymlouvat, zkrátka jsem ho potřeboval zničit, takže to byla HPčka nakonec dobře vynaložená, protože mohu prozradit, že naši to proti dvěma Artinám nakonec zvládli. Ten lepší výkon na bojišti se nakonec odrazil i v tabulce, takže tabulka k Stalingradu, tankista první třídy a hlavně velká ráže v desítkách, to opravdu potěší, takže i tu minulou bitku jsem měl nejvíc damage, ale teď to je okořeněno ještě o tuhletu blištivou žlutou medailičku. 4479 poškození, 5 kg a 1141 základních expů. To opravdu není zlé, na to ještě, jak se ta bitka vyvíjela, ano, neměl jsem tam proti sobě nějaké ultratvrdé tanky, ale zase o to více jsem prostě rozdával poškození a využíval té mobility toho tanku. Nebýt Artiny, mohlo to být možná ještě mohlo to být o nějaký ten camfrňousek ještě lepší. 32 000 vyděláno. 4479 poškození, jak už jsem zmínil, 16
výstřelů, přímých zásahů 15-12 průstřelů. Na to dělalo, řekl bych, já celkem spolehnutí. Na ní si opravdu nemůžete stěžovat. To je, řekl bych, že po té celkové mobilitě toho stroje to nejlepší na IS-8, čím vlastně můžete disponovat a čím se můžete pochlubit. Dobrá, tak to byla dvakrát IS-8 v desítkové bitce. Vidíte, že ta konkurenceschopnost je u tohoto stroje poměrně značná. Řekl bych, že také ten stroj může těžit z toho, že není úplně známý mezi hráči, málo se IS-8 přece jenom pohybuje v těch bitkách, moc si je nevidíte. A když už je příště spatříte, alespoň vidíte, že bát si jej alespoň co se týče pancíře nemusíte. Naopak toho děla je určitě potřeba se obávat. Dobrá, tak to by bylo všechno. Já doufám, že se vám recenze na IS-8 líbila. Doufám, že pro vás byla především užitečná. No a jestliže dáte recenzi like nebo budete toto video sdílet, určitě se zlobit nebudu, stejně tak, jako že se nebudu zlobit, pokud dáte mému kanálu odběr, anebo se kouknete na můj Facebook Super Kravaťák. Všechno rozhodně podporuji. Dobrá, tak to by bylo úplně všechno. Děkuji za to, že jste se dívali a já se budu těšit u dalších recenzí, replayů nebo návodů z vodka. Mějte se.